Takže letošní ročník Memoriál Vrátkých Dírat byl v 9. pořadí. Vyhrál se přes 40 zápasů, asi 42 zápasů. Současní maturanti, takže čtvrtá B zvítězil letošní 9. ročníku. V kategorii děvčat tam rozhodli penalty a v těch ukázali silnější nervy ze sekciny B, které porazili druhou B 3-1 na penalty. Těšíme se na příští ročník a jsme rádi, že tato tradice pokračuje.